Dobrý den, mé jméno je Monika Slámová a ráda bych vás přivítala v malebné horské obci Bublava v Krušných horách. Nacházíme se v Karlovarském kraji nedaleko německých hranic. Zde se nachází rodinný dům, který má 3 kompletně zrekonstruované a zavedené apartmány, každý o velikosti více jak 100 metrů čtvereční. Je tedy vhodný jako investiční příležitost či rodinný dům pro vícegenerační bydlení. Každý apartmán má samostatné vytápění, zařízenou kuchyňskou linku, vybavené pokoje, včetně koupelen. Tato lokalita je oblíbeným cílem turistů a milovníků zimních i letních sportů. Celkově je Bublava skvělým místem pro aktivní dovolenou v každém ročním období s možností poznávání přírodních krás. Zahrada je výborným místem pro rekreaci, která je k dispozici pro každý apartmán. Pokud vás tato nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. S financováním vám rádi pomůžeme.